Já půjdu až do recepce. Počkej, já si to musím trošku zredukovat, co jsme to říkali, nespomínáš si? No ty jsi tady dělal, že zvoníš. Ano, že bychom mohli pro vás udělat takovou malou exkurzi, co? Exkurzi. Mm-hmm. 2 hours later. Jak to tady u nás v Radio Kiss, na rádio, jak to tady u nás na Radio Kiss vypadá? Halo? Ticho, vole, točíme, No. Vlastně naše nejmilejší posluchače, tak dobře, vole, a jsme na naší recepci. Pokud jste třeba na Radio Kiss vyhráli nějaké vstupenky, lístky nebo nějaké dárky, tak vám ji naší... Pára, jsem dlouhej. Vlastně kvůli hedušce znovu, jo, no. Vítejte na naší recepci. Pokud jste u nás něco vyhráli, tak... Kousek od naší recepce se nachází naše hlavní budova, kde se nachází, dvakrát nachází, dobře? Kousek od recepce se nachází naše hlavní budova, kde... A Tak ještě kousek, já to snad neřeknu, ty vole, kousek a kousek od recepce. Máme tady otisk prstu. No tak teď se to povedlo, ty vole, chápeš to? Jasně, pozor, no, tak pozor. Máme tady i otisk prstu. Ještě jednou. Pro větší bezpečnost máme tady i otisk prstu. Nějak mě to nepoznává. Otisk prstu po 16. A máme tady pro větší bezpečnost i otisk prstu. Zas nic, ty vole. Počkej, kopírka, dobrý. Právě se nacházíme v prvním patře a dělí nás už jenom pár kroků k tomu, abychom se dostali k těm legendárním dveřím. Legendárním dveřím, vole. A čum na mikrofon, jo? Jakoby, ne, do kamery, ale na mikrofon. Super, bomba. Už je co? Nic, vy neustále mluvíte a já prostě nevím, co říkáte, protože mám na hlavě sluchátka. On to fakt zaprdil, strašně to zaprdil. Podívej se na něj. Ale tady to prdí jenom odpolední jump, ty vole. Tady prdí jenom odpolední jump. 13. Ty vole, teď se to rozsvítilo. My bychom chtěli pozdravit úplně všechny kysáky a i když nemám... Hlavně kysáky. I když nemám zapnutý sluchátka, tak to pořád určitě jde do éteru. Takže laďte Radio Kiss. A zas pozor, aby nám neřekli, že si to dáváme do pusinky jako nějakého, víte co, jo? Tak Soňa už má další vstup, nebudeme ji rušit, ale teď vás, kysáci, zavedu do našeho nahrávacího studia. Studia. Tak, kysáci, to byla dnešní taková malá exkurze do našich... do Radia Kiss, vole. Tak nám dejte like anebo odběr. Tak ještě jedno. A pokud pod videem bude 10 000 lajků, tak vám příště Roman ukáže Vjesmenovi bobra. Ale fajne bobr. A pokud pod tímto videem bude 10 000 lajků, tak vám slibuji, že Bára vám příště ukáže bobra. Hele, mandarinka, dívej. Bio kvalitě. No, já jim jenom bio, proto jsem tak krásná a stále působím tak mladě. No, já teda mladá jsem. No a... Stará rakejtle ji říkali, vole, na škole. Ještě bych chtěla říct... Potočí, vole, já musím jít. Ty mi taky nabídl! Dobře, takže Kiss pod po 16. Můžu? Pojď. Dobře, mi vole. To bude fakt super video. Radio Kiss! Hey!